mówię z domu. Co? Mówię z domu. Ty okresie. Mam jeden deska. A co ci zmiesł? Mam deska. Mam tady ten sandál deska. No. A ten mám z minulého týdne. Který? Tady ten. Jo. Ten mám z dnešního dne. Aha. A ten mám z minulého dne neděle. No ty jsi krásný. Ty dobré to je. Je, je. Dobré, no. 70 let Ivan Čený, chlapečka, 30, dětí dvojka. Jo. To bylo z těch scoutů. Říkat si věžetka G. Tu, který si jména, to jsou Otto Klein známý, že? Co? Otto Klein, kde jména, ty dva byly nejznámější, že? Aha. Ten gestapo zavrazilo ve správě. Oj, já mám si fotku, ne? No.